A já jsem teďka tady v krásném sadu růží u Kubišů v Roznové Lhotě. A tady se sbírá. Dobrý den, pane Kubiš. Já se vás něco zeptám. Můžu? Můžete. Tak jak dlouho to tady pěstujete, ty růže nádherné? Jak to vzniklo, ta myšlenka? Manželku určitě, manželka je máma zahradnice. Manželka tam má ráda růže, tak chtěla pěstovat růže. No a to bylo kdy, v kterém roku asi tak? No, to už je tak 26 roků zpátky, 25 let. To tady máte? 25 let. Jak to je to vím teprve teď? Málo se rozhlédáte po okolí. No to já se rozhlédám až moc, ale je to utajované. Je to utajované. Kolik máte těch karíků? Teď asi momentálně tak, asi tak kolem 120. No všiml jsem si, že máte aj něco před barákem, že? Ano. Tam jich máte také. Tam jsme začali. Týma to začalo a potom jsme to vysadili tady na poli. Mm-hmm. Protože náš odběratel, ten ho chtěl po nás stále víc. To je kdo? Tady to můžete rést. Sonentor. Čejkovic, Sluneční brána, bylinné čaje, mm-hmm, kteří nás na tu myšlenku vlastně navédli, aby jsme to pro nich pěstovali. Mm-hmm. A odrůd máte? Odrůdu máme jenom jednu, tady tu ještě sadovou růžu, akorát že to různé barevné odstíny. Mm-hmm. A tady toto je jižní svah, že? Tak se tomu daří. Tímto růžám se tady daří opravdu velmi. Lepší jak trnkám? No, tady asi jo. O trošku. No a když to teda sbíráte, tak kolik dní to tak trvá takový ten sběr u vás? Tak teď je takový ten největší nápor toho květu, který trvá tak 14 dní. A pak to postupně slábne, ale je to až do prvních mrazů to kvete. Takže začalo to teďka někdy začátkem polovice května? Od půlky května už letos sbíráme, ale tím, že je sucho, tak jsou ty květy malé. Uh-huh. Chybí vláha. Uh-huh. Tak zatím děkuju a já se tady podívám ještě posádku. Za ostatníma sběračama, ale ty asi mluvit nebudu chcet. Ale aspoň tady paní Kubišovu nakamerujeme, jak sbírá. Dobrý den, paní Kubišová. Dobrý den, celý den. Tak jak se vám daří? Mně vždycky dobře. Spokojená, viditelně spokojená. A dneska to priděláte na dvě etapy. Dneska, teďka máte sběr a potom budete mít volno chvilku, že? Půjdeme do kostela a pak se vrátíte a dorazíte. Tak. A to takto sbíráte každý den? Obden většinu, uh-huh. Ale teď ten náporu každý den. Uh-huh. Tak děkuju. Krása. A jak to voní nádherně. A ty zpěvy ptáků, to nemá chybu tady. Tady je taky jedna sběračka. Dobrý den. Dcerečka ta se bojí na kameru.